piči! Skurvený Napoleon! Boha se volčí! Chceš se pomodlit, pane? Ale jeho místo! Máte světce na hlavě, dětku! A kým toho bojujete? Já bojuju, A na straně Němců nebo Francouzů? Já jsem na straně těch, jak se jim říká. Jo, možná to se bylo nezajímá. Pane dědo, dejte mi taky jedno. Ne, to si šetřím od 1920. Jo, tak. Jaký je vlastně rok, paní kameramanko? Já jsem to zapomněl v tom scénáři, to nebylo. Jo, Já jsem slyšel, že je 2011. Napoleon, Podle čeho soudíte? Já vám to řeknu takhle, já to poznám z hvězd, jak je rok. Jo, jakože svítí slunce. Hvězdy ještě nejsou, no. Mám pocit, že rok se nepůjde večer. Jo, já musím jít najít Němce. Tak, naschledanou. Naschle. Pochválen buď Ježíš. Ať se máš dobře. Ty taky, chlapče. Ty čurá. Pozdrav tu píču, co mi okušla na cestě. Jak se jmenuje to? Jo, myslíš moji mámu. No tak ne, to mám mladé. Já jsem byla zuby na svém místě. Tak, kde to jsem do hajzlu? To je nějaký pičo panela, nebo co tady to? Hele, kyso, kamoka, ty vole! No pojď sem, já si tě chytím, no. Počkej, já už běžím! Já si musím vzít hůlku, jak to nedoběhnu. No víš, jsem pachar mladík, už mi je 98. No pojď, já tě umlátím. Kurva, si ne, tam mi spadla, ty hajzle jeden. Pojď sem. Já se nekrysu. To zase bude den. Se čumíš, tak jednou se stáhneš. Jídlo! Co je tohle, pičo? To se asi tím učí a pedal nebo co? Fuj! Studená příčuma! Hele, kde jsi to zevzal? Tebe jsem tu neviděl! Hele, ty mi kladeš večer, ty! Pičovina! Je tady někdo! Hele, komunista přišel! Zachránit! Já už vím, kdo ty jsi ten Cyril, máš ten fakař na tom tričku. Jaký Kač, pičo! Au! Rozpěch jsem ti hlavu, co já nechtěl, to můj klacek. Ne, ten co má v kalhotách, ten co má v hoce. Tak mu zatřej ty kriple, vole! Hej, ty to máš čumák, nebo co to máš? Můj jazyk, pičo! Aha, to je prima maska, jo, já jsem tě neslyšel, víš? To víš. Musel jsem se zachránit sám, buzerante. Jo, co, že mucha letí, nebo co? No, zranil jsi mě, ty kreténe! No pojď, máš ženskou na hubě. Je tam někdo je v tom stanu. Ne, to není stan. My máme stan placht. Hej, pičo, chodící stromek. Ono to skáče, no pojďte mi, kurvo. Žabo jedna. Na tebe, jsi moc rychlá. Jo. Mládí, já na to vzpomínám. Už ani nevím, kdy jsem byl mladý. 20 letů. To mi bylo 82. Ne, 72. Já už nevím, děvče. Děvče, pojď sem! Bango, bango! Co se dělá zezadu? Mišo! Já už jsem to zapomněl. Počkejte, už jsem zase stavil. Jako ne, že bych se ti to nabízela, já hlídám se. Vidíte tohle? To byla kulka, co mi minula. Sám Hitler na mě střílel, skurvysím. Jsem mu umlátil klátkem. A pak napsali, že se zabil. Taká píčovina. Angelovi stojí péro. Lukáš! Co je to za zabuzeranta tady? Byli se potkat toho dědečka. Co jsi to ukázal? Ne, ukaž, Jeremy! Jeremy! Ukaž, co jsi to ukázal? Počkej, já si zvedám zuby!
odbytku hajzla. Blázen. A co ty chlapče tam děláš? Ty nebojuješ? Pozdrav moji Sojku. Kiki, koukněte lidi na moji Sojku. Co to? A moje Sojka rada hovna. Ona to? Co to vůbec je tohle? Tak bojuješ, že ten Napoleon nebo nebojuje do hajzlu? Žere Sojku! Hůž hajzle, hůž! Nech moji Sojku! Ne, on mi žere Sojku. Nech moji Sojku! Nech moji Sojku! Moje Sojka, utíkej Sojko! Light! Ono to skáče, co to je? To je tygr, pane! Ne, to je kysa, nějaká velká. Nech mě! Kuš! A dívej se, ono to je... Dívej se, ono to aj umí lítat. Počkej, dej ho na to. Ne, počkej. Ale on mi hojí žiliku. Ty budeš pes, ne? Ber to takhle. Lepší ti hojí, že... Jo, psa jsme jedli v tom. Kaj si tam měli jazdce v roce 1921. To jak Napoleon na mě střílel, hajzo. Co? To je lední medvěd. Co? To jsou bujáky nebo co? Koně, ale chlapči, já tu žádný nevidím. Jo, zrak už mi neslouží. Pane, to jsem vám chtěl říct. Ne, mám svislé kozy. Ukázat kozy, pane. Já ti dám, já tě znásilím. Ne, to už by moc Mám bylo. vidličku a nebojím se ji použít. Mám ptakovku, tak taky se nebojím použít, vole. Co to je dneska za dětky? Já taky teďka fajně škránu. Ty jsi šulý. Jaké jste kukurice? Ha! Ivan! Jaký schývám. Tak ještě jednou, pane dědo. Ha! Ivan! Žádnou líka nevidíme. Tak na potřetí, ty kurvo, je na východě provodnu, já. Tak ještě raz. Těší mě, já jsem Anis. Jak je to bylo to jméno, kurva, 1 nebo co? Ivan! Já Ne. jsem Šubák, těší mě. Ivan! Já to slyšel. Zopakuju vám to ještě jednou, pane. Ivan. Jo, no to vy pijete, no tak otevřeme, napijem se spolu. Já říkal Ivan. Ne? Je, co to je za tequilu? To jsme v dnešní době. Jak je to v roce 2001, že? No nic, já se jdu podříznout. Je, ty vole, to je nějaký pajan dotor, nebo co to? Mám čisté zuby najednou. Po 50 let. Co je? Co je? Řežu kokot, řežu kokot. Já s písničkou jako kokot. Takže jobot. Vy jste jobot? Já vám dám jobota. Takové ty chemické zbraně nesnáším. Ne, jsem říznout kokot. Jo, vy jste se tam chýznu. Hej, já vám ukážu jednu hru, jo? Mrtvá myš. To je prdel nějaká, nej. Ty vole. To je rychlost, co? A i poslepu. Hej, já nestíhám to rychlost, hej. A baví se, Moje ruka, ha! Prostě je všechny 5. Co to je? Dívejte se na tu rychlost. Dědo. Ano? Děkuju, to jsem ukradl Němcům. Pojď mi to. Já se chceš bodnout, chlapče? Půjď mě ty hajzly, mám klacek, nebo to pohodit. Víš o to, že mám dřevěné koleno, ty smrde? A víš, že to vždycky kokot, vole. Pojď sem! Pojď sem! Schovám se za panelák. Tam jsou medvědí. Vezmu smedí kule. No, musíš se bodnout, chlapče. Tak se bodneš a jdeš. A moje?
Alebo zmizel. To je nejaké kouzlo, nejaké. Vezmete. No chlapče, vylez, ti ukážu, že sa nemáš bát. Já jsem v paneláku, pičo. Pojď, já tě nepodřežu. Já vím, že ty nejsi německá kurva. Ich hinne se Eisdorf. Tak, asi mrtvý. To se neozývá, jo?